Bang bang. 100%, 100%. Dolphin. Kvalita 100%, music místo krve, jsem na tom závislý tak moc, jako narko na jehle, vařit to musím. Den od denně, 24/7 progres, non stop je ve mně, oni nemůžou se rovnat, jsou úplně bez šance, dopin za 4 roky, to oni stihnou za 10, cena tady, tam se řadit vážně fakt nechce, independent, nezávislost, já nezaprodám se, neodpovídám, ani ne. Vnímám jen jedno, co kdo pořád říká, či povídaj, když náplň života není jiná, nemaj co dělat, jenom sami sebe užíraj, moc toho za noc napovídaj, ale nic z toho, co řeknou, tak neudělaj, nemůžu vás brát vážně, bych sebe ojebal, ještě nezačli a už dávno zasínaj. Jsou mrtví. Jako z pekla, píčo.